Nech mi doma auto, prosím tě. Myslím, že už vím, jak se ta hra hraje. Pravidla jsou jasná, žádné jinota je. Než sám sobě se jevím. A možná jsem lepší. Ani o tom nevím. Co dělá tak dlouho nahoře? To jen tak kouká? Pokud vím, tak nečte, plíst neumí. Je přece těhotná. Já vím. To auto ti sebrala za trest? Tak trochu. To je hezky, že se si ženy zastáváš, ale pleteš si na sebe bič. Ty Ivonu prostě nemáš ráda a nemyslí si, že to necítí. Jak to, stěžovala si? Vidím to přece sám. Připravil jsem parádního bifťoura. Promiň, ale vůbec nemám chuť. Snad aspoň ochutnáš, ne? Díky, já opravdu nechci. Jak dlouho mě chceš ještě trestat? Jdi dolů! Že se nestydíš. Ráno za mnou byl Plechatý, já myslím, že se hanbou propadnu. Jestli tam okamžitě nedáš výpověď, tak jsme spolu skončili. Co si ty vlastně o sobě, táto, myslíš? Že jsi spravedlivý jako Bůh? A já nějakej grázl? No, ten, co ti kazí tvoji dobrou pověst. Všechno bylo úplně jinak, než ty si myslíš. Já jsem to zkoušel normálně, poctivě, ale vyrazili mě. Pak se dozvěděli, čí jsem synáček, padli na zadek. Proč si neseřval toho Plechatýho, jako to teďko zkoušíš na mě? Jak to, že náměstek rozdává funkce podle jména? Tomáši, pojď. Ne, nech mě domluvit, ten Šítek ovšem věděl. Na tvý postavení kašlal, rozumíš? Ale dal mi šanci, tak mi ji aspoň neber. Podívej se, Tomáši, ty na to místo nemáš. Ale... A to chceš, aby se ti po straně všichni posmívali? Táto, kde to žiješ? Smáli se mi, když jsem se hrabal v těch kanálech. Je to hrozné. Já to všechno zkoušel. Ale pomáhá. Ženě se příliš mladý, takže máš manželství takzvaně intelektuálně nevyrovnané. To už jsem někde slyšel. Tehdy mě to dost naštvalo, ale teď už o tom uvažuju docela klidně. Škoda, že když se člověk zamiluje, tak většinou ztratí rozum. Podívej se, čas nakonec stejně pracuje pro tebe. Budete mít dítě a třeba to pak bude lepší. Musíš to vydržet. Vydržet. Vytrvalost nebyla nikdy moje silná stránka. Radit druhým, to mě šlo vždycky moc dobře. A proč jsi vlastně rozvedla?
Ale prosím tě, spíš proč jsem se vůbec kdy vdala? Sám si to řekl. Zamilovaný nemá rozum. Žárlil. Nesnesl, že mám větší pracovní úspěchy než on. Nakonec mi dal na vybranou, buď on nebo chemie. To je dost zvláštní ultimátum, ne? No, spíš hodně primitivní, nemyslíš? Proč se tady nepracuje? Zámečníci mají oběd. To už 20 minut není pravda, takhle to do termínu nestihneš. Prosím. V pátek natlakujeme celou jednotku. V pátek? Tak to by si musel vzít na vlastní triko. Myslela jsem, že jsi samostatný technolog. Nezasahujte do věcí, které nejsou v kompetenci vaší skupiny, paní kolegyně. Jednotlivé sekce se tlakují postupně. Přečti si pořádně předpis. Pochopíš, že jsem s tímhle tím nemožným člověkem skoro rok žila. Hodím tě domů, jestli chceš. Díky, stačí k divadlu, pak už mi jede přímý autobus. No vidím, Ivono! Vás už máš. Ivono! Ona se snad zbláznila. Co to má, prosím tě, znamenat? To bych taky ráda věděla. Prosto dej to sem! To je inženýrka Horáčková, děláme spolu na tom pokusu. Dobrý večer. Je mi líto, jestli jsem způsobila nějaké nedorozumění. Já jsem Horáčková. Bajerová. My teď máme v práci trošku fofra, ale pak už to bude lepší. Inženýrka, zvedla si hru, co? Tomáši, odjeďme odtud. Já nemůžu, nejde to. U nás bychom žili poctivě, bez protekce. Dostal ses mezi inženýry a myslíš si, Bůh ví, co nejseš. Přitom se nezmůžeš ani napít, kdyby jsme byli sami. Ahoj. Počkej. Nějak vám to s Ivonou nevychází, co? Nemůže se u nás zvyknout. Teď v tom těhotenství. Měl bys k ní být tohle důplnější. Ten tvůj sportovní přístup k věcem nemusí vždycky ženám vyhovovat. Pojď, svezu tě k chemičce. Nechci. Přidejte na maximum. 150 drží. Ten umí poděkovat, co? To je hrozný chlap. Můžu už jít? Jo, díky. Díky, doufám, že už vás nebudu potřebovat. Tak, a teď tě zvu na cigárko a na kávičku. Třetí větev padá. Teda, to je membrána. Ale ty redukčáky byly nový. Stejně si je měl dát vyzkoušet. Teď abys celou tu sekci rozhodil. Vyřadím to mechanicky. Tlakovou zkoušku to snad vydrží a v pondělí to zkusíme vyměnit. Tomáši, víš vůbec, do čeho se pouštíš? Nic jiného mi nezbývá. Risknu to. No. Ještě nahoře. Ivonu odvezli do nemocnice. Tady máš. Jo. A tady jsou klíčky od auta. Co se jí stalo? Já nevím. Přijela pro ní sanitka. Co je s ní? Udělalo se jí špatně.
to hrozně líto. Ale neboj, to zvládnem. Jdi pryč. Ale já za to přece nemůžu. Ivono, prosím tě. Nenávidím to tady. Všechno i tebe. Chtěla bych domů. Zpátky. Ale tenkrát sama si přece chtěla pryč. Byla jsem hloupá. Co je, nezlíkneš se? Jakej bruser? Ivona potratila. Sebralo. Co se omlouváš, teď jsme kámoši, ne? Co jsem se vrátil z té vojny, tak... Tak se mi všechno sype. Protože si všecko moc bereš. Jsi hrozně citlivý, vždycky zbyl. Ale... Oby jsem citlivý, jsem nemožnej. Já mám všechno možný, na co nemám. Hodím se pro všechno a pro nic. Když co, tak si rovnou hoď mašli. Co blbneš, člověče? Tak hoši, přišli jste do kavárny nebo na trénink? Převleč se a pojď na plač. Tak pojď. Je to to nejlepší, co můžeš v tuhle chvíli udělat, věř mi. Jsem kdysi chtěla mít dítě. Nikdo mě neřekl, že ho vlastně nemůžu mít. Když já mám dojem, že to je všechno moje vina. Vy muži jste hrozní. Mít jenom rád nestačí, Tomáši. Vy vždycky zahoříte láskou a něhou, když už jste všechno pokazili. Já nevím, co vy jste za stvoření. Přece když chcete žít v rodině, tak musíte na ženu taky myslet. Aspoň občas. Tak tohle je ztráta času, pane kolego. Chtěl jsem ho nechat vyměnit. Po tlakovce. Tohle to se přece může stát každému. No tak, Josko. Co s tím? Tak to vyměním teď. Viděl jsi už někdy expandovat 150 kilo? Přece nebudu sjíždět celou jednotku. Tak co mám dělat? To musíš vědět ty sám. Mám snad dát výpověď? Tomáši, já nevím, to je opravdu těžká věc. Podívej se, já si třeba myslím, že máš chemii rád. Tady to nakonec ani jinak nejde. Ale ona někdy jenom láska nestačí. No.
Tady to klíma naší Ivoně nesvědčí. Tady zůstat nemůže. To mi řekli doktoři. U nás by dítě nepotratila. To vám taky řekli doktoři? Řekli, neřekli. Holka je zesláblá a potřebuje klid. Bojím se, že u vás by ho neměla. Měl by se rozloučit se ženou. To tě naočkovali vaši, co? Měl bys jet i ty. Tady já žít nemůžu. A co já? Jestli ti na mě záleží, tak přijedeš. Františku, neměli bychom si o tom ještě popovídat v klidu a bez emocí. To jsi směl promluvit s ním. A? My tady už nic nezmůžeme. Měl bych na všechno jít nějak jinak. Promiň. Tomáši, takhle se přece nemůžeme rozejít. To záleží na tobě. Dej mi rezervní klíče, už je nebudeš potřebovat. Alespoň ne tady. Svatební dar. Nepovedl se. Tady se víc věcí nepovedlo. Stavili jsme dům. Tak mládeži, od střechy směrem dolů. A dobrou noc. To je škoda teďka končit, půjdeme ke mně do Aťasu. A vy se to mluví, když nemůžeš ráno vstávat. Prosím tě, vyprávali jsme tamhle ten kabát. Veď, že jsme spolu. Stavěli jsme dům. Tak vysoký. Tak co jedeme? Neměj péči, oni nás dojdou. Teď je všechno jinak. Pojď, jdeme pryč. Někde jsme se spletli. K Dušanovi. Záleží na tobě. Na mě záleží. No. Všechno mám rozhodnout já. Zemědělec z Moravy. Grešl. Nebo ten Šítek. Frajer. Ale má recht. Pojď, prosím tě. Nekazit partu, žádný párování. Počkej. Jasně, nekazit partu. Mně se k Dušanovi nechce. Nezajdem k tobě. Ty, Tomáši, co ty si o mě vůbec myslíš? Tak dobře, ale až se rozvedeš, jo? No. Hele, lidi, vezme to mě k sobě. Čau. Proč mi tolik ublížuješ? Co si to vlastně o mně myslíš? Je rozportováno, blbče. Koukej si toho konečně všimnout. Mít rád je málo. Ona někdy jenom láska nestačí. Měl bys vidět sám, co máš udělat. Lidi! To je průser. Dobrý. A ještě to bude na nás. No, nevlázky. Dokázal jsem to! Dokázal jsem to, ty pejku! Ahoj! Čau!
Co tě bere? To bys nepochopil. Ahoj. Stavili jsme dům. Od střechy směrem dolů. Všechno bylo krásné, hlavně, že jsme spolu. Stavili jsme dům, tak vysoký a světlý. Všechno jinak. Někde jsme se spletli.